Milost vám a pokoj od Boha, Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Drahé sestry a milí bratři, doba, ve které žijeme, je velice tísnivá. A neunikneme jí tím, že vypneme televizi, ani neunikneme tím, že se schováme do náboženského prostředí a budeme se zabývat náboženskými věcmi. Mnohé texty, které čteme v Biblii, jsou také velmi tísnivé. Neunikneme jim, že ty texty nebudeme číst. Jedním takovým nepříjemným sdělením od Pána Boha je text, který bude základem našeho kázání. Je zapsán u proroka Ezechiele v 6. kapitole. Jsou to 3 Hospodinovy výroky. Nebudu je číst hned, budu je číst postupně. Začnu v 11. verši od 6. kapitoly a skončíme 27. veršem v kapitole 7. Než tak učiníme, tak si položíme několik otázek a řekneme si základní nasměrování. Jak takové texty, které za chvilinku uslyšíte, jak je vůbec máme číst? Co si s těmito texty dneska máme počít? Je to sdělení, které se vyplnilo v minulosti a my tedy můžeme být klidní, že se nás to netýká, můžeme si to vyslechnout jenom jako informace, že se to někdy nějak stalo. A nebo je to obraz budoucnosti a pak by nás to mělo velmi znepokojovat. Jak to je? Můžeme zůstat klidní a odsunout to do minulosti, anebo ne? Týká se nás to? A jak se nás to týká? Základní myšlenku těch 3 Hospodinových výroků, které za chvilinku otevřeme, lze vyjádřit dvojím způsobem. To první, co tam zazní, co se tam bude neustále opakovat. Až to budete poslouchat, tak si toho všimněte. To první, co zazní, je, všechno má své meze. Nelze počítat s tím, že tak, jak to je, že tak to bude pořád. Všechno má své meze. Ta druhá věc, která tam zazní, to, v čem se boží lid zabydlel, v čem si hoví a v čem je mu dobře, to skončí. To jsou 2 myšlenky, které se tam budou všude opakovat. První Hospodinův výrok z proroctví Ezechielova z 6. kapitoly začíná tedy v 6. kapitole od 11. verše a je to do konce té 6. kapitoly. Toto praví Hospodin. Udeř do dlaně, dupni nohou a řekni, běda izraelskému domu pro všechny zlé ohavnosti. Padnou mečem, hladem a morem. Vzdálený zemře morem, blízký padne mečem, kdo zůstane a bude ušetřen, zemře hladem. Tím se dovrší mé rozhořčení proti nim, říká Hospodin. I poznáte, že já jsem Hospodin, až budou z kolení ležet mezi jejich hnusnými modlami okolo jejich oltářů na každém vysokém pahorku, na všech vrcholech hor i pod každým zeleným stromem a pod každým košatým posvátným stromem na místě, kde připravovali libovolné oběti všem svým hnusným modlám. Napřáhnu na ně svou ruku a obrátím zemi, kdekoliv oni sídlí ve spustošený kraj, úděsnější než je Diblatská poušť, i poznají, že já jsem Hospodin, protože oni to dosud nepoznali. Zajisté mi dáte za pravdu, že je mnohem bezpečnější takové texty odbít tvrzením, že to je jenom ve Starém zákoně a že se to přece týká Izraelců, že jo?
a máme klid. A můžeme se pokojně zabývat novým zákonem. Ale ono to není tak jednoduché. Výraz izraelský dům, který je tady použit, to je označení pro stavbu, kterou obývají Izraelci. Kdo jsou to Izraelci? K ním jim byl určen i ten předchozí výrok, ze kterého jsme si četli o tom dnešním svátku. Synové Izraele, kdo to vlastně jsou Izraelci? No, to jsou přece lidé, kteří Pánu Bohu patří, kterých se Pán Bůh dotýká, tak jako se dotýkal Jákoba. Víte, na co narážím? Víte, kde je poprvé užito slovo Izrael ve Starém zákoně? Kdo je prvním nositelem tohoto označení? No to víte přece. Jákob, to jsem tady zmínil, v okamžiku, kdy bojuje u Jáboku, ano, zápas u Jáboku, tam ho napadne postava, ve které on rozpozná někoho, kdo mu může požehnat a o to požehnání si řekne a při tom požehnání zaznělo, statečně si zápasil s Bohem a s lidmi a přemohl jsi. Takže ta postava, která ho napadla, byl kdo? Hospodin. A po tom zápase mu zůstalo nějaké znamení, že jo? Kulhá, protože ho udeřil do kyčle. To znamená, Hospodin si ho poznamenal. A pak mu řekl, teď už se nemůžeš jmenovat Jákob. Už se budeš jmenovat jenom Izrael. Kdo je to tedy Izrael? Ten, s kým se Hospodin utkal, koho si poznamenal. Ne někdo, kdo patří do toho etnika, rozumíte? Tady to není definováno etnicky. Izraelci jsou ti, které si Hospodin poznamenal. A nejsou to jedinci, je to celé společenství. Tomu společenství se říká jinými slovy taky boží lid. Takže najednou ten text začíná nepříjemně vstupovat do našeho světa. Nemůžeme ho z toho našeho světa vysoukat a říct, je to text, který patří do minulého světa anebo do světa židů. Protože my jsme si teď definovali, že ten výraz Izrael se nás nějak může dotýkat. Takže izraelský dům, to je boží lid, který je k Pánu Bohu nějak připoután Hospodinovou smlouvou. To my všechno víme. Nejsou to Židé jenom, ale všichni, do jejich života Pán Bůh vstoupil a již se dotýká. To jsou Izraelci. Termín Izrael nesmíme definovat jako Židé, ale jako boží lid, to znamená lidi, jimž Pán Bůh vstoupil do života a které si k sobě připoutal. Můžeme to být tedy i my, pokud jsme se Pánu Bohu odevzdali, pokud ho slyšíme a bereme vážně, pokud si nás k sobě připoutal, pokud nám na něm záleží a jemu na nás. Můžeme. Nechci říkat, automaticky jsme. Protože to záleží na Hospodinu, jestli jsme nebo nejsme. To nezáleží na našem rozhodnutí. Není, ale v tom Hospodinově výroku slyšíme, že se Hospodin na svůj lid hněvá. A hněvá se na ně kvůli náboženství. A to bude provázet všechny ty tři výroky, které tam u toho Ezechiele jsou. Dráždí ho náboženství, kterému se jeho lid věnuje. Povráceně řečeno, dráždí ho, že se boží lid Hospodinu nevěnuje na 100%, že se věnuje ještě nějakému náboženství. Pánu Bohu to není jedno a velice ostře zareaguje. Ta ostrá reakce, kterou jsme tady slyšeli, která je velmi nepříjemná, ta je výrazem toho, jak moc Hospodina chování jeho lidu, to znamená nás, jak moc ho to bolí,
že mu to vůbec není jedno, co si děláme a jak se chováme. Tady jsme se dozvěděli, boží lid padne, to je to drsné, boží lid padne, ale to bude podnět, který božímu lidu umožní zakoušet Hospodinovu blízkost. To bylo v tom 13. verši. Všichni zemřou a poznáte, že já jsem Hospodin, až budou skolení ležet mezi jejich hnusnými modlami. Tam je poznáte, to se tam bude pořád opakovat. Z toho, co se bude dít, vy poznáte, kdo to je vlastně Hospodin. Kdyby to věděli, tak to nemusí poznávat. Ale oni to neví. My to nevíme. My to nevíme, dokud nám ten Hospodin nevstoupí nějakým způsobem do života, tak vůbec nevíme, kdo je. Máme o něm nějaké představy. Máme obrazy. Umíme o nich žvanit do nekonečna. Ale o Bohu nevíme obvykle nic. Hospodinu tedy na nás záleží. Jde mu o to, abychom my, jeho lid, ho vnímali. Jeho, abychom vnímali, ne svoje náboženské představy. Abychom registrovali jeho blízkost. A ta jeho blízkost může bolet, může být nepříjemná. Už jsme si řekli, že příčinou neštěstí, které postihne boží lid, je náboženství. Slyšeli jsme to tady a uslyšíme to ještě v tom dalším Hospodinově výroku. Náboženství poškodilo boží lid a náboženství poškozuje i nás. To je důvod, proč Hospodin zaútočil a proč svůj lid, poškozený náboženstvím, proč svůj lid vlastně potrestá, když to řeknu velmi jemně. Protože teprve poté, co to Hospodin udělá, začne jeho lid zakoušet Hospodina. Všímáte si, jaký je tam rozdíl? Dokud jde jenom o náboženství, tak nevíme nic. Teprve když zakoušíme Hospodina, tak to náboženství jde stranou. Zakoušet Hospodina nemá nic společného s náboženstvím, které boží lid pěstuje. Zakoušet Hospodina znamená prožívat Hospodinovu blízkost. Abychom mohli prožívat, že nám je Hospodin blízko, musí nám Hospodin vzít naše náboženství. Takhle to tady je nastaveno. A takhle to náš starší bratr Izrael mnohokrát prožil. Co to znamená vzít náboženství? To znamená vzít všechny stereotypy, které máme. Ale to možná si ani nebudeme otevírat. Ono to souvisí s rozbouráním obrazu Boha, který si o Hospodinu vytváříme. Ale to záleží na něm, to nezáleží na nás. Jak on to bude dělat? My jenom čteme, co tady říká. Druhý Hospodinův výrok. První verš až čtvrtý v následující kapitole. I stalo se ke mně slovo Hospodinovo. On si o něj neřekl. To Hospodin usoudil, že je třeba, aby tohleto Ezechiel slyšel. Ty, lidský synu, slyš, toto praví Hospodin o izraelské zemi. Je konec. Přišel konec na všechny čtyři strany země. Tvůj konec už je tady. Dám průchod svému hněvu proti tobě, budu tě soudit podle tvých cest a obrátím na tebe všechny tvé ohavnosti. Nebude mi tě líto. Nebudu znát soucit. Obrátím tvé cesty proti tobě a tvé ohavnosti vyvstanou uprostřed tebe. I poznáte, že já jsem Hospodin. Je to velice závažné sdělení. Tam má dvě uvozovací věty dokonce. Uvozovací věta je věta, která vám připravuje na to, že nastane přímá řeč. Jo? Ta první uvozovací věta zní, i stalo se ke mně slovo Hospodinovo. Pak je dvojtečka, uvozovky dole a cituje, co mu ten Hospodin řekl.
A když to Hospodin říká, tak použije druhou uvozovací větu. Ty lidský synu, slyš, toto praví panovník Hospodin o izraelské zemi. Dvakrát napřed Ezechiel a pak Hospodin upozorní na to, že přijde velice vážné sdělení. A ten obsah toho, co jsme slyšeli, ukazuje, že to vážné sdělení je. Je konec, je tam napsáno. Hospodin tedy sděluje svému lidu věc té nejvyšší důležitosti. I když to, že vůbec Hospodin promluví, to je to nejdůležitější, co může nastat. Důležitější sdělení, než jsou Hospodinovy výroky, v Bibli nenajdete. Hospodinovy výroky, to je to nejdůležitější, co tam máme. To je rodinné stříbro nebo zlatý poklad. Nic důležitějšího než to, co říká Hospodin, v Biblii není. Po druhé tady Hospodin upozorňuje, že s jeho lidem je konec, po druhé ohlašuje svůj hněv a k tomu přidává dvě informace. Jak bude vypadat Boží soud? Bude to fungovat podle následků sedby a žně. Co jste zaseli, to sklidíte. Je to prosté. Podle tvých cest tě budu soudit. Tak, jak jsi chodil, tak budeš skládat účty. To je první informace. A druhá informace, a ta je bolestivější, Hospodin se od svého lidu citově odpoutává. Už se neslituju, už se mi to nebude dotýkat. My pořád počítáme, že do nekonečna se bude slitovávat. A tady on říká ne. Hospodin je bude konfrontovat s jejich jednáním, oni objeví v pravém světle, co páchali, a znova to bude podnět k tomu, aby toho Hospodina poznali. Všímáte si, kde to končí? Nekončí to tím, že by zanikli. Končí to tím, že poznají Hospodina. O to Hospodinu jde. Ne, aby někoho potrestal a zničil, ale aby ti, na kterých mu záleží, zakoušeli Hospodinovu blízkost. To je ten cíl. A ta cesta k tomu je teda bolestivá. My to slyšíme už po třetí. A tak poznají, že já jsem Hospodin. Všimli jste si toho? V těch dvou výrocích je to třikrát už řečeno. A není to naposled. Je to velmi zvláštní ujištění. Hospodin, znova připomínám, o svůj lid pořád stojí a dělá všechno proto, aby mohl mít svůj lid jenom pro sebe. O to tady jde. A jsme u třetího Hospodinova výroku. Ten je nejdelší. Začíná 5. veršem a končí 27. veršem, to znamená končí na konci té 7. kapitoly. Teď už jsme si zvykli na to, jak ten Hospodin tady mluví, spoustě věcí už porozumíme, tak si ho vyslechněme. Co Hospodin tady sděluje? Je to jeho výrok. Toto praví panovník Hospodin. Hle, přichází zlo za zlem. Možná nebude na škodu to poslouchat v kontextu událostí na Ukrajině. Přišel konec. Přišel konec. Bude s tebou skoncováno. Hle, konec přišel. Naplňuje se, obyvateli země, tvůj úděl. Přichází čas, blízký jeden z matku. Na horách ustane výskání. Už brzy na tebe vylejí své rozhořčení. Tím se dovrší můj hněv proti tobě. Budu tě soudit podle tvých cest a obrátím na tebe všechny tvé ohavnosti. Nebude mi tě líto. Nebudu znát soucit. Obrátím tvé cesty proti tobě a vyvstanou tvé ohavnosti uprostřed tebe. I poznáte, že jsem to já, Hospodin, kdo bije. Hle, ten den, hle, už přišel. Úděl se naplnil. Rozkvetla hůl, vypučela spupnost.
Násilí se rozrostlo v hůl své vole. Nic z nich nebude. Nic nebude z jejich hlučení a zhlukování. Nebude nad nimi bědováno. Přišel čas, nastal ten den. Kdo kupuje, ať se neraduje. Kdo prodává, ať netruchlí. Poněvadž přichází rozhorlení na všechen hlučící dav země. Kdo prodává, nevrátí se k tomu, co prodal, i kdyby zůstal naživu. Vidění týkající se všeho jejího hlučícího davu se nezvrátí. Nikdo, kdo žije ve své nepravosti, se nevzchopí. Zatroubí se na šofar a všechno bude připraveno, ale do boje nevyjde nikdo, poněvadž přichází mé rozhorlení na všechen její hlučící dav. Venku řádí meč a doma mor a hlad. Kdo je na poli, zemře mečem, a kdo ve městě, toho pozře hlad a mor. A vyváznou-li někteří z nich a budou na horách, jako holuby v roklích, budou všichni sténat, každý pro vlastní nepravost. Všechny ruce ochabnou, všechna kolena se rozplynou jako voda. Lidé se přepásají žíněnou suknicí, přikryje je zděšení. Na všech tvářích bude stud, na všech hlavách lysina. Vyházejí své stříbro na ulice a zlato jim bude nečistotou. V den Hospodinovy prchlivosti je jejich stříbro a zlato nevysvobodí. Nenasytí se a své útroby si nenaplní, protože jejich nepravost je přivede k pádu. Nádherné okrasy boží užili ve své píše ke zhotovení obrazů svých ohavných a ohyzdných model. Proto jsem jim ji změnil v nečistotu. Vydám ji v lup do rukou cizáků a za kořist své volníků v zemi a ti ji znesvětí. Odvrátím od nich svou tvář. Cizáci znesvětí můj poklad, přijdou na něj lupiči a znesvětí jej. Udělej řetěz, neboť země je plná krve. Krve, která volá po soudu, a město je plné násilí. Proto přivedu nejhorší z pronárodů a ti obsadí jejich domy. Učiním přítrž píše mocných a znesvěcení budou, kdo je posvěcují. Přichází tíseň, budou hledat pokoj, ale žádný nebude. Valí se neštěstí za neštěstím a přichází zpráva za zprávou. Budou vyhledávat vidění od proroka, ale kněz bude bez zákona a starci bez soudnosti. Král bude truchlit, kníže se obleče v úděs a ruce lidu země ochrnou hrůzou. Naložím s nimi podle jejich cesty a za jejich zvyklosti je budu soudit. I poznají, že já jsem Hospodin. Jako by to nestačilo jednou, tak jim Hospodin pořád dokola opakuje, protože člověk taková slova nechce poslouchat. Přirozeně se jim brání a vytěsňuje a Hospodin to pořád tluče jim do hlavy. Nám vlastně teď. Opakuje předchozí motivy. Je konec, hněv, sedba a žeň, co jste rozeseli, to sklidíte. A znovu je tam to Hospodinovo citové odpoutání se od svého lidu. A znovu se upozorňuje, jak zhoubný vliv má na člověka náboženství. A znovu Bůh svému lidu ohlašuje, že všechno nastane proto, aby boží lid mohl konečně prožívat Hospodinovu blízkost. A to už tady říká Hospodin po čtvrté, na čem mu záleží. Ve třetím Hospodinově výroku nacházíme obraz toho, co je den Hospodinův, jak vypadá Hospodinův den. A není z toho dobře.
Je to od 10. do 22. verše. Je to den Hospodinovy prchlivosti. Nebo den soudu, den poslední den toho starého věku je to. Pak začne ten nový věk. A ten Hospodinův den je založen na tom, že všechny opory života Božího lidu se zhroutí. Všechno, oč se jeho lid opírá, se zhroutí. A všimli jste si, o co všechno se jeho lid opírá? Jeho lid, který se má opírat jenom o Hospodina. O bezpečí, oni si zajistí vlastní bezpečí. Obchod, všechno je založeno na obchodu, že jo? Ten nás, obchod, který generuje zisky, to je naše hodnota. Majetek, blahobyt, to všechno zmizí. Dokonce zmizí i věc, kterou bychom si nepřáli, aby zmizela. A to je jistota zaslechnutí Hospodinova hlasu. Ale to neříká jenom Ezechiel. Ten mluvil, dejme tomu, v 5. století. To už říkával Amos. A ten mluvil v 9. století. Ohlašoval, že přijde den, kdy budou chtít slyšet Hospodinovo slovo, ale přijde hlad po Hospodinových slovech. Nebudou slyšet nic. Teď ho zatím slyšet ještě můžeme. Pak se teda ta společnost zhroutí. Jak tom všem bude jednat Bůh? Já vám znovu přečtu verš 22, 24 a 27. Odvrátím od nich svou tvář. 24. Přivedu nejhorší z pronárodů a ti obsadí jejich domy. Učiním přítrž píše mocných a budou znesvěceni ti, kdo je posvěcují. Mocní jsou ti, na které nic neplatí a kteří si můžou všechno dovolit. A 27. Naložím s nimi podle jejich cesty a za jejich zvyklosti je budu soudit. Tohle to Hospodin říká o sobě, že bude dělat. A znovu, jak už jsem říkal, připomene, že se to děje proto, aby poznali Hospodina, to znamená, aby mohli zakoušet Hospodinovu blízkost. Poznat Hospodina ve Starém zákoně neznamená přečíst si o něm další dvě knížky nebo další dvě grantem podpořené studie odborné. Z toho nic nepoznáte. To sloveso poznat znamená zakoušet. Jo? Vy víte, že se tohleto slovo definuje v 1. Mojžíšově ve 4. kapitole, kde je napsáno, že Adam poznal svou ženu a ona z toho poznání otěhotněla. Jo? Poznání není získávání nových informací. Poznávání je zakoušení blízkosti i zde, nebo hlavně zde. Na tom Hospodinu záleží. Ne nás vyděsit, ale naopak ujistit nás, že všechno, čím Hospodin bude bolestivě vstupovat do našeho světa, všechno to je cesta, která vede do Hospodinovy blízkosti. Rozumíte tomu? Tam nejde o týrání pro týrání. Ta bolest není bolest pro bolest. To je cesta do Hospodinovy blízkosti, která ale bolí. To my si často neříkáme. To je nejzávažnější sdělení všech tří Hospodinových výroků. Věta a poznají, že, nebo budou zakoušet, že já jsem Hospodin. To je nejzávažnější sdělení. Protože je to nejčastěji opakováno. Ale my jsme si úplně na začátku, než jsme si ty výroky přečetli, položili několik otázek. Vzpomínáte si na ně? Vůbec se vám nedivím, že si nespomínáte, protože těch informací je tolik, že člověk to nemůže udržet v mysli. Jaké byly ty úvodní otázky? Jak takové texty číst? Ty, které jsme si přečetli. Odpověď zní
velmi pozorně, s otevřenou myslí a vnímavě. Druhá otázka byla, co si s nimi počít? Odpověď, no brát všechno, co Hospodin říká vážně, nevybírat si, co budu poslouchat a co budu číst. Ale brát všechno, co Hospodin říká, s tou největší vážností, jaké jsme schopni. Protože nic důležitějšího už nezaslechneme, než to, co říká Hospodin. Třetí otázka byla, vyplnilo se to v minulosti a my už můžeme být klidní? Ano, vyplnilo se to v minulosti. Boží lid dojel na to, jak žil. Ale my nemůžeme být klidní. Protože Hospodinovy výroky míří i do budoucnosti a mají nás znepokojovat, mají nás rozhodit, mají nás přimět začít se o toho Hospodina zajímat a hledat ho. Týká se nás to vůbec? Byla další otázka. Ano, ale jenom pokud nás Pán Bůh proměňuje a pokud se i my považujeme za pláňata naroubovaná na ušlechtilou olivu, kterou je izraelský národ. My jsme pláňata, my jsme lidi druhé kategorie. To cituju apoštola Pavla z listu Římanům z 11. kapitoly. Pokud se takhle považujeme, tak ano, týká se nás to. Proč takové texty v Bibli máme? Proč si tyto skutečnosti máme připomínat? A proč nám jsou tam prezentovány formou Hospodinových výroků? Možná proto, abychom si uvědomili tři skutečnosti a tím se dneska rozloučíme dopoledne. Jo? Abychom si uvědomili tři skutečnosti. Ta první skutečnost je, kterou si máme na nich uvědomit, co všechno Hospodin ví o nás, a jak si s tím umí poradit? Ta druhá skutečnost, kterou si přitom máme uvědomit, je, že všechno, čím procházíme a čemu vůbec nerozumíme, všechno má smysl a nic z toho, čím procházíme my zde anebo naši bratři na Ukrajině, se Pánu Bohu nevymklo z rukou. Hospodin nás tady ujišťuje o tom, že je to on, kdo vládne. A to my nesmíme v absurditách našeho života ani v absurditě války na Ukrajině nikdy ztratit ze zřetele. Že to je on, kdo vládne. A ta třetí věc, kterou si na to máme uvědomit, máme si uvědomit, že a jak moc Pánu Bohu na nás záleží. Jemu jde především o to, abychom jeho vnímali, abychom jeho zakoušeli a abychom prožívali jeho blízkost. Amen.